Mala druhý start už v pořádku, když se to dostalo, mě si zapovídala. To znamená, že nám běží svůj požární útok a běží zatím krásně, protože končí tam to krásný. Viděli jste, že na té kýze potřeba by tady Já si myslím, že stále bylo to škoda, protože na prvo to bylo 17,96.